takového. Jsem říkal jako čem je problém, že než ve nikdy nebyli někdy volně žádnou cenu. Začali jsme trošku přemýšlet a muziku, že bylo muzikou, to jsme vyloučili, tak si už vyloučili. Přišli jsme na to. Přátelé, problém, tato vyloučila, že nikdy nebyla nominována na žádnou cenu, je tanec. Snažili, samozřejmě, jsem kapela, která když zjistí, že jim je chyba, okamžitě se snaží vyřešit tím, co vlastně z tohoto důvodu jsme vyslali naši bubenici na hodiny baletu a výsledky, jak jsme to vlastně celý napravili, nám přijde ukázat naše bubenice Tomáš! První věc je tanec a druhá věc je výbáň. Normálně, jak bych to, a co vám proč mě neudělal? Dobře, dobře, dobře. Tak, přátelé, nejdřív si spolu zatancujeme a pak se budeme líbat. Souhlasíte? Ano! Tak jo, ale musíte sledovat moje taneční kroky, které jsem sám vymyslel, složil, zkomponoval a jsou skvělé. Připojte se. Pohádka pro děti, uská, jak je taká, tak si dojdi, co bude jaká jen pohádka pro děti, uská, jak je taká, tak si dojdi, co bude jaká jen pohádka pro děti, uská, jak je taká, tak si dojdi.
Thank you.
Škoda, škoda,